Zdar děcka, vás zdravím dneska, taky zdravím všechny na našem zájezdě a speciálně tady Tomáše a Nelu. Někteří jste pozdě. Odkud jste, prosím vás? Z Brna, ne? Z Brna odkud? Jindrov. Jindrova, no jo, no, tak když je někdo z Jindrova, tak si myslí, že Zvonařka není dost dobrá čtvrť a proto teda kufruje. No dobrý, tak jsme tady. Děcka, vy jste dneska všichni taky vysmátí po ránu, co? Ano, ano. My jsme se těšili, no. Vy jste se těšili, no to je jasný, no. Já jsem taky měl celou noc radost a teď se těším na lyžování. Dějte se na to, no. Já jsem tady prosím vás seznámil účastníky zájezdu, jo, Radka a Honza. A prosím vás, už jste čekovala ty hodinky, dějte se na to, můžu teda? O, jo, úplně hustý. Hustý, sladěný tady s čepicí, fandíme tomu. Tak děcka, pokud byste chtěli, tak bychom jeli na hory, OK? Jste ready? Jedeme na hory. Dneska jsem prošel dopředu a dozadu autobusem, mezi tím Radka zapomněla, jak se jmenuje její spolucestující. Já vám to vysvětlím, tohle je Honza, jo? Radka, Honza. Ale zajímavý, že Honza si teda pamatuje, že Radka je Radka. Musíte vědět, jak se jmenuje. Když mi budete říkat lásku, miláčku, drahoušku, anebo třeba koblížku, tak on za mě si zjistí, že si nepamatujete jeho jméno. Potřebujete vědět jméno, jo? Zlato? Super G? Na lyži? Před 20 minutami. Před 20 minutami děcka Ester vyhrála zlato v Super G na lyži, chápete to? Hej, to je ale koc. Mně se strašně líbí holky, co umí jezdit na snowboardu i na lyži. Je tady někdo, kdo umí jezdit na snowboardu i na lyži? Tak dneska z toho nic nebude teda v autobuse. Ale Ester, to je hvězda. A normálně divák by řekl, že koso čtverce vozím nahoru jenom já. Jo, dějte se na to. Konce dva. Ale pěkný šťavnatý. Pěkný šťavnatý, prej. Já jsem se poučil z instruktážního videa, kde je jasně napsáno, že svačinu si máme vzít z domu, protože v cizině je to drahý. Jo. Jo, je to drahý. Koso čtverce si prosím vás vozte vlastní. Teďka tady mám takový požadavek, že bych komentoval přímý přenos Česká republika Kanada. A Tomáši, jak to mám teda dělat? Naslepo. Úplně naslepo, jo. Tak půjde uprostřed, mají ho naši. Teďka mají furt puk naši na modré čáře. Rána na brankáře. Znovu rána a teďka rána z boku. Pojď na mě z boku a teďka... Teďka nic, teďka si jenom tak nahrájeme a zdržu. No, klasika. Klasika. Tak, my jsme na Štulku v rekordním čase a já jsem si tady všiml úplně úžasné obuvy. Dějte se na Míšu, jo, jaká kočka. Jo, kožíšek, jo. A teďka mrkněte na tu obuv. To je úplně luxus, to se mě líbí, tenhle. Výborný, výborný. Tak a děcka, já jsem právě na lanovce potkal lyžaře z Vídně. Aus Wien, Stipo und Sigrid. Und Stipo hat gesagt, nach 15 Jahren erste Mal Skifahren. Takže po 15 letech poprvé na lyži. Wie ist das heute? Also es ist eigenartig, etwas schwierig zu beginnen, wenn man hineinkommt, macht es sehr viel Spaß. Und Sie wohnen in Wien, ja? Und Sie fahren nicht sehr oft nach Skifahren? Ja? Nein, ich zum Beispiel gar nicht, aber die Sigrid ist dafür laufend Skifahren. Ja? Okay. Sigrid auch in Wien, ja? Ja, ja. Děcka, z Vídně to máte hodinu tady na Štulek, ale neznamená to, že musíte být nadšení lyžaři, ale můžete se k lyžování vrátit po 15 letech. Sehr angenehm, tschüss, ciao, ciao, ciao. And here we have Patrick, our snowboarder from the Netherlands, living in Brno. Yeah. Snowboarding and skiing. How is it today? Perfect. Do you like this vertical drop? A little bit bigger than in the Netherlands. Yeah, it is. We have to get used to it. It's hard to breathe, It's okay. Big mountains, huh? Yeah, amazing. It's very nice. How are the slopes? Perfect. A bit busy, a lot of people. Busy, but. You know, I think this must be one of the busiest weekends in the season. Okay. Because they have spring break here in the different states of Austria. There are also spring breaks in the Czech Republic, in Slovakia, in Hungary. A lot of people here. I think I'm gonna go for a free ride. Yeah? Yes. Okay. To escape the crowds. Okay. How you do? Yeah. I'll find something. Okay. Right. Okay. Thanks. Right. Děcka, já vám to říkám. Tohle musí být jeden z nejvytíženějších víkendů tady na Štulku. Protože aj naši kámoši z Slovenska mají jarňáky, tak? Je tak.
dneska je taková fronta, že je fronta aj tady v té single line. Ale otázka je, jestli já můžu být single line. Jsi single? Možná dneska ne. No, každopádně tady jsou single teda. Viděli jste ty davy? Já chci zkusit freeride, jo? Dostat se pryč od lidí. Ale dneska fouká jak svině. Počasí je spíš teda na snowkajtování. Kajtaj nemám. Ale budu teď šlapat tady nahoře v tom hlubokým sněhu a dostanu se tam nějakým otevřeným sněžným polím a ty si teda nakrájím. Děcka, tady to teda úplně nejbezpečnější není, jo? Já jsem se dostal na tu hranu a hnedka se tady uřízla lavina. Vidíte, tam dole se to strhlo. Bude to chtít obět nějak naokolo, tam, kde jsou stromky. Je to čerstvý sníh, navíc rozsoukaný větrem. Tady na té závětrné straně to tvoří tady ty čepice. Musím to nějak obět bezpečně. Sníh je opravdu nestabilní. Ten vítr tady načne takovou trhlinu a celý se to může sesunout jako deska. Já se budu snažit to dojít až ke kraji a objet to kolem lesa. Tak tady se to utrhlo a já se pokusím přes to přejet na druhou stranu a všem stromku. Mějte se, tady je ta lavina. Tak, a už jsem tady u stromku. Tady bych měl být bezpečí, jo? U toho lesa se nic neutrhne, protože to drží ty stromy. Když se to utrhlo, já to objedu tady kolem lesa. Jdeme na to. A tady už tu v lavině. Dívejte se, tohle spadlo před pár sekundama. Když jsem traverzoval ten vršek, tohle se lice utrhlo. Jsou pryč z té nebezpečné zóny a tady v lese už to bude v pohodě. Abych vám to jízdu mohl ukázat, tak jsem si vzal taky GoPro, protože před rokem jsem tady jel s tímto foťákem na snowboardu a udělal jsem nějaký kotrmelec. Foťák se rozbil, takže foťák schovám teďka pod bundu, tohle natočím na GoPro. Rok si říkám, že si koupím tu uchytku na tu hůlku. No, zapomněl jsem na to. Takže to tam zkusím přilepit takhle páskou. GoPro je na hůlce. Jdeme na to. Tak teďka jsou na dně tady toho hustýho lavinového kotle, ale dívejte se na to, to údolí dál nepokračuje. Já musím vyšlapat nahoru, abych mohl jet dolů. Konečně jsou tady na tady tom menším vrcholu uprostřed lesa. Vlastně ani pořádně nepoznáte, kde je vrchol a kde ne, ale tady jsou prostě výš. Myslím si, že odsaď už to pojede. Jdeme na to. Narazil jsem tady na cestu, ta už mě vezme zpátky ke středisku, ale musím vám říct, že i jízdou dolů jsem se tak strašně spotil a mám obrovskou žízeň teďka. Myslím si, že tady ta voda by mohla být čistá a pitná. Je to dost dobrý pro zvířátka, tak si myslím,
že to bude dobrý. A je tady pro to lyžařský zvířat. Dneska to bylo úplně super, jo? Takový freeride, vzal jsem to lesem, mega zážitek, jo? Na sjezdovkách plno lidí, fronty, já jsem si to fakt užil. Díky bohu. Jsou dole, dívejte se, tady tráva, blato, nahoře naprosto zimní podmínky, vítr, sníh, kosa, tady úplný klid, bez větří. Asi jste si všimli, že jsem dneska lyžoval bez helmy, no samozřejmě jsem nebyl dobrým příkladem, ale dneska je special den, jo, takže já vám to vysvětlím. Za prvé můžete lyžovat v helmě, jo, to je správný, bezpečný. Za druhé můžete lyžovat bez helmy, ale musíte si dávat pozor. No a za třetí můžete lyžovat bez helmy a nedávat si pozor. Tak jako já teda dneska dvakrát. Každopádně někdy to prostě ta životní situace vyžaduje v rámci, řekněme, zachování civilizace. Dneska byl opravdu special den. Tento den určitě nezapomenu, už proto, že jsem teda lyžoval bez helmy. A taky Ester vyhrála Super G. A Super G je úplně ta nejlepší disciplína. Jestli sledujete můj vlog, tak víte, že Super G naprosto miluju. A několikrát jsem ho taky za poslední rok i jel v závodě, nebo v tréninku. A obrovskou radost, protože Ester je hvězda a Super G to je úplně nejvíc. Těšíme se na Ester taky na snowboardu. Loučím se ze Štulku a zatím čau, going out.